Dobrý den, vítám vás při sledování 12. rozhovoru s poslanci Evropského parlamentu, prováděného v rámci projektu Engage EU, neboli Zapoj se. Projekt Zapoj se je realizován Institutem pro evropskou politiku Europeum za podpory Evropského parlamentu. Pozvání dnes přijal Mikuláš Peksa, poslanec Evropského parlamentu, který působí v politické skupině Zelení Evropská svobodná aliance. Moje jméno je Žiga Faktor, jsem vedoucím bruselském kanceláře Institutu Europeum a provedu vás dnešním rozhovorem. Pane Pekso, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Dobrý den vám i všem divákům. Jelikož je tento rozhovor vždycky kratoučký, tak pojďme rovnou na ty otázky. A první z ní, jaký je rozdíl mezi uhlíkovou a klimatickou neutralitou? Klimatická neutralita souvisí s tím, že potřebujete mít vlastně vyrovnanou bilanci všech těch skleníkových plynů, zatímco při té uhlíkové řešíte v podstatě jenom ten oxid uhličitý, jak já tomu tedy rozumím. Děkuji za velice stručnou odpověď. Další otázka zní, jakou roli hraje v dosažení těchto neutralit Evropská zelená dohoda? A co vlastně není součástí té dohody? Evropská zelená dohoda je v podstatě jenom nástroj, pomocí kterého Evropská unie plní závazky vyplývající z pařížské klimatické dohody, což je celosvětová dohoda, která váže všechny státy světa. A pochopitelně to není jeden konkrétní zákon, ale je to v podstatě spíš takový obecný přístup, který se promítá do v podstatě všech zákonů, které Evropa projednává. Děkuji. Stoupající ceny uhlíkových emisí ovlivňují i náklady firem. Jak byste tomu čelil? Jaké podpůrné mechanismy vlastně umožňují firmám být ekologičtějšími? A jak zajistit, aby to zvyšování cen nepostihlo slabší sociální skupiny? Tak v první řadě celá ta zelená tranzice se musí opírat o nové technologie. To znamená ty technologie, které jsou nejenom vlastně nízkouhlíkové, ale také zároveň ekonomicky výhodné. To znamená, že tu tranzici, jaký provádíme, musíme dělat tak, že tyhle ty nové technologie budeme nasazovat. A pak samozřejmě se dostaneme k tomu, že na tom nemusí tratit nikdo a není nutno tyhle problémy řešit. Pochopitelně, co bychom měli udělat, je řešit problém energetické chudoby, který se objevuje v podstatě nezávisle na Green Dealu a souvisí typicky s tím, že máme málo dodávek fosilního zemního plynu. A tam by samozřejmě bylo možno využít část těch peněz, které jaksi jsou k dispozici v rámci té tranzice k řešení sociálních problémů těch nejchudších. Děkuji. Stejně jako zbytek světa, tak i Česká republika musí přejít na zelenější ekonomiku. Jaké možnosti by měla podle vás Česká republika v tomto přechodu využít, ať už okamžitě nebo do budoucna? Česká republika je v první řadě součástí společného evropského trhu, takže je třeba využít to zapojení, které naše podniky mají a využít výhody vyplývající vlastně z mezinárodního obchodu. Na tomhletom trhu musíme být společně konkurenceschopní a tím pádem vlastně inovativní a snažit se používat ty nové technologie, jak nejlépe to bude možné. Evropská unie má nějaké finanční nástroje, pomocí kterých vlastně ty inovace chce podpořit a myslím si, že bychom tyhle ty finanční nástroje měli využít právě proto, že prostě inovace pro naši ekonomiku potřebujeme tak jako tak. Děkuji. Mohl byste možná trošku konkrétněji ještě zmínit specificky, co se právě České republiky týče, ty zmiňované inovace, co třeba právě v České republice by mohly být ty oblasti, na které se soustředit? Ty inovace. Evropská unie pro tohle to používá konkrétně ty klasické kohezní fondy, které se v minulosti používaly možná trošku nepatřičně k stavění různých rozhledn v údolí a podobně, takže bylo by rozumnější využít je takto. Pak k tomu má ten modernizační fond, který vlastně získává z peněz za prodej emisních povolenek. A v neposlední řadě teď vlastně ten takzvaný národní plán obnovy, to znamená ten nástroj, který máme, abychom vlastně ekonomiku rozjeli po koronavirové pandemii. Využít by se to dalo mnoha různými způsoby, bohužel to nastavení, které jsme zdědili po předchozí vládě, směřuje spíš vlastně do udržování takových těch zastaralých velkých výrob dolů, uhelných elektráren a podobně. A já si myslím, že bychom to měli spíš soustředit na ty menší decentralizované podniky, které podnikají právě v těch moderních odvětvích, ať už v energetiky, dopravy nebo podobně. Děkuji.
Dostaneme se ještě k velice aktuálnímu tématu právě v České republice. Od chvíle, kdy Evropská komise předložila svůj návrh taxonomie, označující zemní plyn jakožto zelený zdroj energie, tak se o této otázce vlastně hodně diskutovalo. Jakou roli podle vašeho názoru má hrát právě zemní plyn či například jaderná energie v přechodu na tu klimatickou neutralitu? Takhle, ta taxonomie má vlastně dva díly. Jeden z těch prováděcích aktů byl vydán už na podzim a tam je popsána řada, řekněme, řada různých technologií využívajících plyn obecně, které vlastně už tak, jak to je, umožňují používat plyn v řadě různých nasazení. Pokud jde o ten druhý akt, tak ten to rozšiřuje vlastně i na ten zemní plyn, který je skutečně přímo těžen ze země, nad rámec, řekněme, bioplynu a podobných technologií. Tam si myslím, že je asi možné ho používat, ale vlastně si v zásadě nemyslím, že bychom měli příliš aktivně do toho lít peníze, abychom stavili nové plynovody, protože ono to pak končí hlavně tím, že vlastně stavíme plynovody do Ruska a jsme závislí na ruském plynu, což dlouhodobě prostě pro nás není dobré. Takže tam bych to možná ani spíš nedělal. Bavíme-li se o tom využití jádra, tam zase jako ten text je poměrně technický a složitý, ale směřuje k tomu, že vlastně dává poměrně hodně omezení. Nedává tam úplně prostor pro, řekněme, použití těch nových technologií, jako by byly ty malé modulární reaktory, a spíš vlastně nechává prostor těm velkým klasickým centralizovaným stavbám, což je z různých důvodů nešikovné, protože právě dodává je pouze několik firem, typicky právě ten ruský Rosatom. Takže nás to opět dostává do nějaké formy energetické závislosti. Děkuji. A co se právě ještě té taxonomie týče, myslíte si, že by měly být označovány právě například plyn nebo jaderná energie za zelené zdroje, nebo by se měly nějak odlišit od těch typických zelených zdrojů? Já si myslím, že je to v podstatě dost jedno, protože tyhle ty nálepky slouží vlastně akorát investorům k tomu, aby oni si plánovali, do čeho mají investovat peníze. Samozřejmě ten investor se nekouká jenom na tuhle tu nálepku, on se samozřejmě kouká, co je zatím, a pokud ho ta nálepka sama o sobě nepřesvědčí, tak se prostě rozhodne podle toho. Jo. Takže já si myslím, že je to vlastně docela dost jedno, že je to takový spíš slovíčkaření. Dobře, velice vám děkuji, pane Pexo. Projeli jsme ty otázky celkem svižně. Chtěl bych se vás ještě před ukončením tohoto rozhovoru zeptat, zdali byste sám nechtěl doplnit ještě něco, co bude důležité právě pro tu zelenou tranzici v České republice do budoucna a na co jsme tady zatím v tomto rozhovoru nenarazili. Já si myslím, že v první řadě a strašně moc iniciativa obyčejných lidí, protože ta energetika, tak jak je teď dělaná, je vlastně soubojem několika velkých hráčů, ale my si strašně málo uvědomujeme, že i obyčejný člověk vlastně má šanci na ten trh vstoupit, i obyčejný člověk má šanci si prostě různými způsoby zajišťovat elektřinu buď sám pro sebe, nebo ty přebytky prodávat. A myslím si, že nám jaksi chybí ten potenciál toho využít tu českou podnikavost v tom, že se do tohoto toho zapojíme. A řada jiných zemí, typicky Holanďané, Němci, řada z nich vlastně ty zlaté ručičky do toho jako zapojuje. A myslím si, že bychom se toho neměli bát a měli bychom to udělat taky a povzbudit naše lidi, aby se toho nebáli. Děkuju. A pokud právě už zmiňujete tato zapojení občanů, můžu ještě se zeptat, co si myslíte, že je tou hlavní vlastně příčinou té nedůvěry vlastně českého obyvatelstva v tady ty alternativní zdroje energie? Já si myslím, že tady tomu udělalo medvědí službu vlastně ta snaha to zadotovat, která probíhala mezi roky, řekněme, 2005 a 2010. A málo se ví, že od té doby vlastně cena, výrobní cena, náklady na ty solární panely klesly v podstatě o 90%. Takže řada lidí má z té doby ještě zapamatováno v hlavě, že solární panely jsou z nějakého důvodu problematické, ale ten celosvětový trend je takový, že ve skutečnosti ta technologie zlevnila a je poměrně výhodné ji používat bez ohledu na dotace. Děkuji vám, pane Pexo, za účast a vám, milí diváci, že jste sledovali dnešní rozhovor. Ten byl již 12. dílem ze série rozhovorů s poslanci Evropského parlamentu v rámci projektu Engage EU, neboli Zapoj se EU. V průběhu následujících měsíců budeme uveřejňovat vždy dva nové rozhovory na různá témata, věnující se především postpandemické obnově Evropy nebo její zelené transformaci.
a to jak s českými, tak i zahraničními europoslanci. Sledujte naše sociální sítě na Facebooku a Instagramu a navštivte naše webové stránky na zapojse.eu, kde najdete nejen všechny předešlé rozhovory, ale i další zajímavý obsah jako zábavný kvíz, pravidelné informace o práci Evropského parlamentu a mnohem víc. Všem přeji hezký den a na viděnou u dalšího rozhovoru. Děkuji. Já děkuji moc za pozvání a přeji hezký den.